Jo, tohle není lidi žigulik, není to žigulik, je to jenom rohlík, bohudík a za kolik. Tohle není žigulik, žigulik, tohle není žigulik, žigulik, tohle není žigulik, žigulik a za kolik, za kolik, za kolik. Tohle není žigulik, žigulik, tohle není žigulik, žigulik, tohle není žigulik, žigulik. A za kolik, za kolik, za kolik rohlík, tohle není žigulík, žigulík. Za kolik, za kolik, za kolik, tohle není žigulík, tohle je rohlík, tak můžu ho koupit, můžu ho prosolit, tohle není žigulík, žigulík, tohle není žigulík, žigulík, tohle není žigulík, žigulík, to je prostě čistě jenom rohlík, rohlík, abych ho oblík. Tohle není rohlík, to je žigulík, přijíždí před pekárnou bohudík. Za kolik ho můžu prosolit, prosolit, za kolik ho můžu prosolit, prosolit, za kolik, za kolik, za kolik, za kolik si můžu koupit ten rohlík, za kolik, za kolik, za kolik, za kolik si koupím ten rohlík, za korunu 50 bohudík, za korunu 50 jsem se oblík. Za kolik, za kolik, za kolik, teď jsem to smotal, bohu dík, jenom ten blbej, jenom rohlík, odjíždí mi žigulík, už ho nikdy nemůžu prosolit, už ho nikdy nemůžu prosolit, a to za kolik, za kolik, za kolik, za trochu sole, za rohlík, za trochu sole, bohu dík. Já jsem si koupil rohlík, pekárně bohu dík, i když tohle není žigulík, žigulík, to já jsem si koupil rohlík, za korunu 50 jsem se oblík, za korunu 50 jsem se oblík, za korunu 50 odjel žigulík, za korunu 50 bohu dík, za korunu 50 bohu dík, za korunu 50 ho můžu prosolit, za korunu 50 můžu odejít, za korunu 50 můžu ho propustit, za korunu 50 můžete ho mít.